Čau Petrolheadi, vítám vás u další epizody Domos Car Talk, neboli DCT. A dneska je mým hostem Martin Macík. Ahoj Martine. Krásný, nevím co. Počkej, tak ty mě nenecháš ani pozdravit. Ty vidíš, tak já tady všichni pozdravím, dobrý den. Rádio Jerevan spustí, ale nevyprout. Jo, znám to v pohodě, budu si skákat do řeči, prostě. Tak jo. Díky, že jsi přijal pozvání, že jsi nás přivítal tady v tvém domově, nebo taký základně bych to nazval, v Sedlčanech, kde teda s chodou okolností vlastně já nejsem poprvý. Já bych se chtěl tak trošku vrátit jako do minulosti a začít tím, že jsem se tady objevil, když mi bylo asi 7 let, něco takového. A normálně, nepamatuješ si náhodou, na hlavní ulici bylo dílerství Chrysleru. Nepamatuješ si to? Ty jsi tady vyrůstal, ne? Ale vyrůstal, tak když to je bylo 7, tak mi bylo taky 7. No právě, protože... Což by teoreticky bych si mohl pamatovat. Jsi si jistý, tady bylo dílerství. No vím, protože můj táta, to je prostě, já to mám takhle zafixovaný. Protože my jsme oba dva velký nadšenci do aut a máme to jako to pošahání těma autama, ten prostě tu vášeň naší. Nás asi zbudili nejvíc asi naši tátové, že jo? Tak vždycky, ono to většinou tak bývá. Ono to tak bývá, musí to tak přijít. A u mě shodou okolností to bylo tak, že tatík prostě vždycky auta rád měl a když se prostě zadařilo v biznesu, tak si chtěl splnit sen a pořídit si prostě americký auto. Chrysler se mu hrozně líbil. A tady jsme objevili, protože máme chatu ve Stříbrný Skalici, kousek, takže říkal, hele, musíme se sem zastavit. No a nakonec to dopadlo tak, že tady odsaď odvážel Chrysler LeBaron, takový červený kupátko. Okay. Druhý Chrysler byl nějaký New Yorker. Jo, takže už to pak pokračovalo. Jo, pak to pokračovalo. A já doteďka nemůžu zapomenout na to, že ten prodejce byl hrozný sympatiák. Okay. A on, ale místo toho, aby propagoval tu svoji značku, tak udělal to, že říkal, kluci, já vás ale v něčem musím svízt, pojďte se mnou, pojďte se. A frajer měl E34, bílou, M-paket, prostě nějakou 525, 535, nevím. A on, to je můj miláček, já vás svezu. A dal tomu na rovince a pak zpátky a takhle ne. Ale proč to celý zmiňuju? Já jsem se vlastně objevil i na té sedlčanské rokli, poněvadž tam nás právě pozvali od Chrysleru na nějakou exibiční jízdu, měli tam prostě Jeep Cherokeeho vyrábovaného, závodního. Jasně. A pamatuju si to jak doteď, že víš co, pro mě to byl tehdy 7letý kluk, prostě tak strašně silný zážitek, který ti z té hlavy prostě nezmizí. Ale takových, to bylo jako silný dřív, ono to bylo víc mezi lidma, lidi chodili tak jak ne Rokle, teda Kotlina, jenom jo, tady Selčanská, tak fakt do té Kotliny taky chodilo tisíce lidí a vlastně bylo to populární, protože je divný, teda, já nevím, jestli to bylo víc dostupné, ale neřekl bych, protože že teď je větší bohatství celkově, určitě. Ale myslím si, že i ten motorsport jakoby jde do vyšších levelů. To dřív vlastně nebyl, že jo? Dřív co bylo v motorsportu? Jasně, dokonce i Dakar se jezdil, ale jakým způsobem, jo? Bylo takový baťůžkářský spíš a tak to bylo takový blíž všechno. Bylo tam tisíce lidí, přesně tohle to se tam dělo a pamatuju si spoustu takovýchhle zážitků. Já s tebou souhlasím. Já jsem chtěl říct, že jako třeba se i tolik jako všechno neřešilo. Víš, jo, jako určitě bezpečnost. Mohl si spustit auto, mohl si závodit, přijďte se podívat, jasně. víš, že všechno jako na párku, když to tak přešenu trošku. Pravda. A tak, no, lidičky, co je jasný, my se zeptáme samozřejmě na pár nějakých věcí ohledně Dakaru 2024, protože já myslím, že není potřeba představovat, Martine, ty jsi se svým týmem výherce a šampion prostě Dakaru 2024. A já ještě furt zůstanu v té minulosti, protože u mě ta vášeň aut prostě byla nejdřív spojená s offroadem. Neříkám, že vyloženě s kamionama, ale prostě offroad. Milovali jsme to s taťkou, jezdili jsme prostě po nějakých lesíkách, když to ještě šlo, dneska ti za to dostanu pokutu. Dělali jsme to stejný, ano. Ano. A tehdy vlastně já jsem vyrůstal, moje čtivo, taková povinná četba, bylo tohleto, já jsem to vzal s sebou, jo. Okay, tak a bylo to, já tady offroady, no jasný. Offroad 4x4 magazín a jestli si tady můžete všimnout, tak tady je takovej žlutej Jeep Wrangler Cčko. To bylo Cčko, ano, to bylo Cčko. Cčko. Ty ho poznáváš, víš? Jasně. To jsem ti chtěl ukázat. Tady s tím jsem se učil jezdit v 11 letech. Já nevím, jestli to bylo jako zrovna tohle, ale bylo to Cčko, když jsem se v 11 letech v tom učil tak, že jsem nedošáhl nohama na pedály, takže a neviděl jsem ven, takže mi dali helmu pod zadek, já jsem si sednul. Vedle mě si sednul, teďka si pamatuju, říkali mu Medvídek, a abych mi mohl někdo říkat kam mám jet, tak on si stoupnul tam vedle toho, díval se a říkali mi kam mám jet a já jsem jezdil, protože jak jsme byli v těch vojenských prostorách, tak to si mohl dělat, co si chtěl, že jo. Občas něco zničil, jako náš vlek, naše auto, Ducato, pamatuju si to teďka, jsem nezabrzdil jsem to, vylez jsem ven a to auto narvalo do toho Ducata a dělali jsme to nebyli my, ne, takže to pak zjistil táta až po týdnu asi. Jo, tak taky takže s tím jsem se učil jezdit. Rozumím. No, jako ten offroad magazín byl superový v tom, že dřív ty články, tam si měl i takový technický nákresy a prostě bylo to takový udělaný fakt jako hezky, sice jednoduše, ale hezky.
A byla tam ta sekce s těma závodama, tak já jsem si to vždycky pročítal, jsem tam viděl, jak tam se brodějí, víš co, auto nahrbený na 3 kolech, někde padá z rokle skoro nebo něco, nebo spíš do rokle. Jasně. A v těch ale závodních článkách mě prostě vždycky nejvíc zaujal, protože já jsem miloval Jeep, miloval jsem Wranglera. A vždycky mě zaujal žlutý Wrangler. Já se trošku bojím ty obrázky, co tam No uvidím, počkej, kámo, já mám to je úplně jasný. kamarád, já mám takový perly. Já mám takový perly tady. Já jsem si říkal, proč tam máš ty růžový papírky. Tak, OK, jo, co tady, prosím tě. No tak úplně nejvíc, Úplně nejvíc, tady zase jasně. další To byl trial, jo. to se jezdili triály, Ano, prosím triály. tě. Ano, to jsem nikdy nepochopil, proč se dělalo. A pak to úplně přešlo a už se jezdili jenom v okruhy. To si pamatuju. Takže já vlastně dřív, než jsem znal tebe, Jasně. tak, protože my jsme se potkali poprvé, já jsem našel nějakou fotku 2010, protože Martin na svém Instagramu ukázal, že vlastně má pilot kafe s ženou, že jo? ano. Tak jsem se zastavil na kafe, zrovna jsem ho tam našel, jak tam pracuje na kompu, tak já ještě, že jo, 10 let, pak je 2020, tak to je prostě, nevím, 4 roky zpátky, ještě furt jsem takový docela jogurtovej, to znamená jako pískle těch věcech. Jogurtovej, tak To vymyslel můj kolega. Hodně kvalitní. A potkal jsem ho tam, musel jsem hned si dát jako fotku s ním, že jo, tohleto, ale nejdřív jsem znal Martina Macíka a tým Tiskaři. Jasně. A tady třeba, že jo, článek Vyškov 2000, Martinu Macíkovi pomohlo vítězství v tomto závodě k celkovému prvnímu místu v seriálu Bohemia Marathon 2000. Tak takovýhle pecky tady mám. Vy jste ho měli i vlastně na autě Offroad magazín, on vás jako sponzoroval částečně. Já si člověče myslím, že my jsme ho vyráběli. Tady, kde sedíme, to je bývalá, nebo nebývalá, ale stále tiskárna. Tady je dokonce článek o tom, asi, jak byly zástupy Jeepu. Jasně. Fakt zajímavý věci. Ale co jsem si připravil jako největší perlu a nebojte s tím dlouho moc trápit. Je v pohodě, to je hele, cover. No, jasně, tady jsem prostě. A že seš to ty? No, jasně, já jsem si to myslel. Jasně, to jsem já. Kamarád, tak na tohle jsem já vyrůstal, to jsem si prostě listoval jako malej. A nikdy jsem netušil, že tady po, já nevím, to je více. Tak kde jsi to našel, to jsem jako měl můžu? Ne, no jasně. Počkej, to musím hned oslintat. Já mám doma jako takovejhle štos. No tak to je masakr. 4x4 offroad magazín a pak byl ještě něco, jaký automagazín. To byla z 24 hodinovky v Dobřanech, já přesně vím, kde to bylo pod tím kopcem vyfocený. Aha. A no to prostě ty auta dojížděly jako v dezolátním stavu. To byl jako rád, že to furt kroužilo. Ne? A tenkrát táta vyhrával už pak všechno a vlastně to byl i ten důvod, jak on říká, už tenkrát začal hon na Macíka, tak tenkrát vlastně se rozhodl, že bude jezdit Dakar a vlastně chtěl něco víc než tady u nás, protože tady s tím autem vlastně už objezdil to jediné, co se tady offroadového dělo, tady nic jiného nebylo. A proč si ho vlastně pamatuju je, že já jsem to jeho jméno čet furt. Jasně, víš, že protože fakt jste teda asi byli úspěšní, vyhrávali a to jsem ale nevěděl, že se teda... Já jsem tam byl navíc. Já jsem teda, když táta ještě jezdil tyhle ty offroady, tak já jsem tam začal jezdit na motorce. Jo, to jsem i zaslech, že vlastně někde ve 4 jsem začal a pak vlastně už, já si myslím, že už možná u těch 7-8 let jsem jezdil nejdřív na nějaký Malaguty, úplně mini, pak jsem přišel nějakou padinu, pak už jsem měl dvácu, s tou jsem jezdil dlouho, to mi trhalo ruce, do teďka si to pamatuju, prostě vždycky táta zatím vlál. Trošku si to dovedu představit, mám čerstvé papíry na motorku, řekl jsem si, že hlava už konečně si to jako může dovolit možná. To většinou tak začíná. No. Připadám si, že jsem to zpátky na začátku, když se na to cedu, že jsem úplně vymletej. Naprosto. To je strašný. Dobrá, čemu jsem se chtěl dostat je, že vlastně jsem vůbec netušil, že tvůj tatík jel teda Dakar. Taky doma za tým Tiskaři, nebo? Ne, tenkrát, prosím mě, to byl rok 2002, kdy se rozhodnul, že pojede Dakar. On hledal možnosti jak, to je vlastně tímhletím to začalo, on nad tím přemýšlel, pak, že pojede Dakar, tak se řekl, hele, pojď, jedeme do Senegalu, poletíme tam a pojďme se podívat na konec Dakaru. Tenkrát končil v Dakaru, Dakar je hlavní město Senegalu. A tak jsme tam přiletěli, bylo tam takový safari, jsme tam měli a všechny okolo věci a měli jsme tam právě i tady, když se na to podíváš, tak tam je dokonce ještě někdo, kdo s námi, tam je Milan Hron a jeho syn, to je ten Medvídek, co se mnou jezdil a ten tam byl s náma a pak měli jsme takhle partu asi 10 lidí, jak jsme tam přijeli a mysleli jsme si, že uvidíme Dakar. No, viděl si jenom takovou blue a to bylo všechno. A já si pamatuju nejvíc safari a všechno kolem toho, protože to byl vlastně rok 2002, což mě bylo vlastně 12 let, pak mi bylo už 13 a táta jel první Dakar. A tím to vlastně začalo, kdy jsme nic neviděli, viděli jsme akorát tak safari, ale tam táta rozhodl, že pojede Dakar s kamionem a to čistě z finančních důvodů, protože na motorce nechtěl vůbec akceptovat, respektive je to sebevražda a kort tenkrát. A na auto nebyly peníze, jednoduše auto je vlastně nejdražší kategorie, která je. Dneska už je to otázka, jo? Dneska už není. Kvůli tomu, že musíš konkurovat továrním týmům? Za prvý a za druhý musíš mít ještě ten kamion, co ti veze ty náhradní díly. Takže ho ty ho stejně taháš sebou. Přesně tak. Ale tenkrát v kamionech se netahal.
To znamená, tenkrát ty si mohl mít kamion, dozadu si naházel věci náhradní a mohl si jet se samotným kamionem, 3 lidi vevnitř, tím pádem si v vozovkách něco ušetřil a dokázal si prostě vyrazit. No a problém byl, že neměl papíry na kamion, takže ty si ještě dělal někdy v listopadu těsně před Dakarem 2003. A když přijel s tou první liaskou tenkrát, kterou někde pořídil, on nejdřív šel do Tatry, v Tatře ho kopli do zadku, tak začal hledat někde jinde, tak našel tu starou liasku, tu si vzal a nějak to pošlechtili tady s těma klukama, co tady vidíš, a vyrazili vlastně poprvé na Dakar v roce 2003 úplně sami s jedným kamionem 3 lidi a tam odjeli. A tenkrát vlastně on jel pod svým jménem, takže jako pod Martinem Macíkem, někde tiskaři, protože tam už to bylo světová úroveň a tam to trošku fungovalo jinak v rámci licencí až jo. A tím to vlastně začalo, takhle jezdil 8 let, pak už s tím seknul, když byl 4. v roce 2010. Přišel za ním kamarád Vlasta Wildman, toho já jsem navigoval, tak tam přišel, říkal, abych chtěl Dakar. Tak říkal, ty jsi vlastně první 2 roky Dakar jel jako navigátor. S ním právě s Vlastou. Vlasta za ním přišel jako kamarád, protože se znali tenkrát z nějakého jiného kšeftu. A říkal, abych chtěl na Dakar a táta říkal, hele, mám tady kamion, tak co s ním budu dělat, jo? Tak já ti ho tady pošlechtím a pojedu. No a v tu dobu už vznikaly nové generace, který jeli toho kamionu a už tenkrát vlastně vzniklo MM Technology, který je to dneska, kdy jsme už, nebo táta vyvíjel ty kamiony, stavil něco nejdřív na podvozku, který měli, to se zjistilo, že je vlastně úplně k ničemu, chtěl být rychlejší, tak už si udělal své šasí, na to šasí postavil ten zbytek a postupně se z originality stávala vlastně Bugina, až vlastně po 20 letech tohohle vývoje, co má na starosti on, ne já, ale vlastně těch 20 letech si řekl, nebo já jsem ho donutil k tomu, že bude MM Technology, založili jsme MM Technology a začali jsme stavět vlastně ty kamiony na zakázku. Takže tak to opravdu začalo a já jsem vlastně přišel přesně v polovině, protože já teďka pojedu na 13. Dakar. Jasně, ale je to dejme tomu více jak 20letý vývoj vlastně by se dalo. 22 let, ano, přesně 22 let. Já proč jsem zmínil, možná ještě předtím, než jsme to tady spustili, že poprvé jsem měl jako trému, když jsem sem měl, protože jsi opravdu pro mě sice strašně fajn týpek, kterým věřím, že i máme podobnou frekvenci, že si jako i rozumíme, nicméně fakt seš jako v tomhletom další průbojník. Pro mě byl vždycky hrozný hrdina v mém mládí Karel Loprajs. Já doteďka mám, pamatuješ si CAC leasing? Jasně. Tak jsem měl, prosím tě, CDčko, to byly možná první podcast, já nevím. A dělali rozhovor, já to mám puštěný 30krát prostě. Okay. Karel Loprajs a Josef Kalina z Prahy. Jasně. A rozhovor prostě o tom, jak jede Dakar, ten to má vlastně vyhraný 6krát, vlastně měl Karel. Ano. A teď si přišel, to je co, 23 let? Přesně 23 let. 23 let, to je neskutečný úspěch. Jako hele, vůbec, už to řeklo jako spoustu lidí, my strašně děkujeme, že jsi to zvládnul, že jsi to dokázal. Věřím, že pro tebe to je mega výhra samozřejmě, ale i pro nás, prostě pro zarytý fanoušky, je to něco úžasného, takže jako dolů. Je to úplně něco neporovnatelného, když si to vybavím ty začátky, co jsem viděl, s jakou technikou si jelo a jak dneska, takže pro mě já to jako nechci porovnávat, protože to se vlastně jakoby nedá. A vlastně potom si říkám, jako po 23 letech obrovský úspěch, jasně, žádný, tak dělali jsme pro to maximum 22 let, jo, to je prostě, to je drsný, to kdo vydrží, tak jako klobouk dolů před ním. A v tenhle moment, když to člověk nad tím jako se takhle zamyslí, tak si řekne, to je fakt dobrý. Potom všem, co jakoby přijde, ale je to takový to uvědomělý. Jo? Ta emoce, která je radost nebo cokoliv, tak ta okamžitá není tak důležitá jako tahleta, že se něco podařilo. Ale je to v tom oboru. Jo? To je taky důležitý dodat, že to je v tom offroadovém oboru, protože to, co ty říkáš, tak pohybuješ se v tom dlouho, ale relativně profesionálně, protože už dneska i ty seš částečně profesionál, tak učíš to už musí být profesionál, tak v ten moment vlastně tím, že to jenom děláš kratší dobu, tak ti to přijde. Jinak jsem naprosto normální kluk a stejně tak mně vůbec nepřišlo divný, že můj táta jezdí Dakar. Jasně, rozumím. Protože já tady jsem byl jako malý kluk, takže jsem s ním furt jezdil, až pak to šlo do toho Dakaru a vlastně vedle mě byl táta, který stavil kamiony na Dakar a všichni kamarádi, to je hustý, tvůj táta jezdí Dakar. No, a já, jo, anebo závodní kamion, všichni to chtěli vidět, ale já jsem vedle toho byl furt. Takže ono toto zkresluje a vlastně každý ten náš život je jiný a probíhá něčím jiným a proto k tomu přistupujeme úplně jinak. A proto i ty emoce třeba v mém případě byly úplně jiný, když to člověk vyhraje a vlastně mi to všechno docvaklo až potom. Rozumím. Prostě ty na sobě makáš nejenom po fyzické stránce, ale i mentální, nejenom, že to na tobě jakoby vidět, když promluvíš, děláš rozhovory, výsledky prostě v soutěžích a podobně, ale je to něco, co když chceš být na této úrovni, je nutnost, je potřeba. Já jsem to konečně taky trochu pochopil, sice později, než jsem měl, ale prostě pochopil. Hrozně mi to v té práci jako pomáhá. Děkuji, že jsi zmínil ty slova, to pro mě hrozně znamená. Já bohužel už tyhle ty věci nemůžu sdílet s tátou, už tady mezi náma jako není a přiznám se ti na starý kolena, nechci být moc to jako to dojatej, ale chybí mi v tom, no. Jako je to hrozně rád bych prostě s ním, víš, ty auta, tohle bylo by to jako hezký. Ale proč to zmiňuji, ty si řekl,
až jsme to vyhráli, tak si to konečně jako uvědomil. A ono ve finále, když jako dřeš takhle dlouho, tak je hrozně důležitý si i naučit trošku zastavit a říct, hele, tyjo, počkej, jako není to špatný, co jsme zatím dokázali, že jo. A stalo se ti to až opravdu po té výhře v Dakaru? Protože to jedeš, to si jel teda tím pádem opravdu jako sakra dlouho. Jo, jako fakt hodně dlouho. To držel jsi teda tempo jako neskutečný a pak teprve přišel ten jako to, hej, tak jsem to zvládnul jako. Možná i proto to nebylo tak silný po tom dojezdu, jo? Že jak říkáš, bylo to fakt dlouhý, 12 prostě let, jo? To je fakt. To už je spíš takový, kurva, je to tady konečně. No, takový to spíš, a tohle to ale bylo. My jsme fakt jako projeli cílem a reálně si představ, že těch 8 nebo 9 000 km, asi 8800 km, co jsme jeli, těch 14 dní, tak my jsme ani jednou jsme neřekli, nebo nemluvili o tom, že bychom to jako třeba mohli vyhrát. Takže v té kabině to jako neprobíhalo. A jakoby víc nervózní než my. Emočně plochá kabina? Naprosto. A teď, slova Martina. a vlastně náš tým, manažeři všichni, ty byli víc nervózní než my. Ty, když nás jako vyprovázeli každý den, tak to bylo úplně vidět. To bylo úplně oni úplně všechno. A já si říkal, hele, chlapi, neřešte to, pracujte tak, jak pracujete. Kamion v topu, vy jste v topu, celý tým, cajks, nechte to na mě. Táta se mi snažil předávat ty rady a tak dále. Ne, prostě. Který, no ne, úplně k ničemu. Jasně. Jako v tu byli úplně k ničemu, protože už prostě jsme byli úplně někde jinde. A já jsem jako věděl, co mám dělat. Což mě vlastně uklidňovalo, protože ty potřebuješ věřit sám sobě, to je strašně důležité. To sebevědomí je důležitý, ano. A teď jako byly situace, kdy samozřejmě se ptáš, jako to, ale tady pak už jako nebyly, jo. Já prostě, mi tam, to všechno fungovalo, to prostě to auto fungovalo, jo, byly tam pak situace, kdy nám tam něco jako začalo cvakat, tak co to je, teď to radši nebudem probírat, ale já už jako zase vím, že to hned otevřu, je lepší o tom mluvit, je lepší být připravený, je lepší být uvolněný v tomhle směru, tady to všechno jako prošlo. Ale přesně to, jak to bylo dlouhý, to, jak jsem na sobě musel makat a teď jsem si říkal, jak je možný, že on je rychlejší než já, když já to dělám tak dlouho a vlastně furt se zdokonaluju. Na jednu stranu je to tvoje motivace, musí být, bez konkurence nemůže být motivace, ale na tu druhou stranu už to byla občas až demotivace pro mě, kdy jsem se snažil opravdu hodně a občas možná moc a občas třeba jsem si říkal, tak jsem do toho nedal hodně, jo? Nebo nedal jsem do toho všechno. Ale dneska vím, že už jako to víc nešlo a dneska už reálně vím, za prvý konečně si můžu říct, že umím řídit, jo, to je jedna věc. Nebo opravdu do té doby jsem si furt říkal, že je hodně co, a ono je hodně co zlepšovat, ještě furt, jo. Takže to tam jako je jasný. Když se mluvím za sebe, ne? Ne, ale je to taky u mě, byl jsem na okruhu, prostě to je úplně něco jiného, takže zase se mám co učit, ale opravdu až jako, když to dokážeš a když takhle jdeš, tak si řekneš, ty vole, fakt jsem to dokázal a teď už to konečně můžu říct. Jo, takže takový to, ono tam samozřejmě do toho hraje hodně ego, sebevědomí a tak dále, ale vlastně... Ale máš tam ten výsledek, kterým takhle, je to tady, víš co, jako nevymýšlel jsem si to. A to je ono, a to je strašně důležité, je, že ty si to uvědomíš sám u sebe, máš to v té hlavě jasně daný a ono potom, když o tom mluvíš, tak najednou zjistíš, že už to nezní jako takový to vytahování se v mládí, co jako by bylo, ale mluvíš o tom, s tím, že to je součást toho tvýho života a je to realita. A v tom je to vlastně jiný. V tom to všechno bylo jiný a to se změnilo, ale až fakt po těch 12 letech pro mě, a teď pro toho tátu si představ, že on se o to nějak snažil, pak to jako nebylo, on už tam vůbec nechce jezdit na ten Dakar, ale vlastně jsem ho dokopal k tomu, že teda ten tým, to MM Technology, a teď jako ho to začalo bavit, teď vidíš, jak ho to baví, jako trošku dostane, že má furt víc práce, protože prodáváme furt víc kamionů, furt se daří, takže je větší příliv, větší servis, větší prostě zázemí, všechno, víc práce, ale najednou ho to baví, vidíš, jak ho to strašně baví a teď vidí toho svého syna, který vyhrál. Já samozřejmě mám rodinu, mám děti, mám už 3, konečně už i syna a teď jako 5 let, 3 roky a dneska pár týdnů, tak já nevím, jaký to bude potom, ale už vidím ty emoce, které s tím lámou a i když to dítě v určitý moment nesnášíš, protože prostě furt řve nebo prostě něco, tak ho vlastně furt miluješ a vede tam úplně trošku jiný spojení. Takže v tomhle jsem strašně rád, že jsme to dokázali spolu, že to tam opravdu jakoby je. I když bychom se navzájem občas zabili, docela často teda, ale... A bez toho by to ani nešlo, ne? Přece když jsou ty lidi furt v pohodě, to stejně potom někde vykvasí nebo něco, ty si občas musíš trošku zhádat, přece ne? Jo, to jo, jenom prostě bojuješ prostě spíš
je tam tvrdohlavostí, no, která je u obou, že jo? Naprosto, ale ve 30 letech rozumíš, už máš názor, jo, ale no. ta druhá strana nechce, aby měl někdo názor, takže ne, je to sranda, na druhou stranu je potřeba si to uvědomit, já mu to říkám, já si a to je ten vývoj, ale že, veď, osobnostní, ano, jako hrozně. OK. Tady jsme se teda docela jako rozkecali víc, já jsem se chtěl zeptat, jaká byla ta éra, my jsme to prodali, ty starý offroady, to bylo super. Hele, ty si o tom posledním Dakaru toho namluvil spoustu, to asi jako je jasný. Já bych spíš se chtěl zeptat, co ty třeba si pamatuješ jako zábavnou věc, nebo takovou, na kterou nezapomeneš tam nikdy, která se prostě třeba stala a je taková jako, tyhle, tak tímhle ne, že jako jasně, ten Dakar jste vyhráli, ale tady to tam od toho neodpářu, prostě to je něco, co jako myslíš zážitek... ten Dakar jako ten poslední. Aha. To je otázkou. Paradoxně nejvíc jako zábavných historek a těch, co si zapamatuješ, tak to jsou ty nejhorší, co se ti stane. Ano, to je pravda. Jo, to prostě to neodpářeš. A tam se vlastně všechno sešlo dobře, co jsem tak pochopil. Tak. Ano, dobře. No nebyl jediný technický problém. Nezastavovali jsme na trati ani jednou, kromě pneumatik, což vlastně už ti dá ten krok k tomu, že už máš předpoklad toho, že můžeš vyhrát, když máš tu rychlost. Takže a z toho vznikají většinou ty historky nebo něco, co je s tím spjatý. Takže od tohohle tam, jo, jasně, mám tam spoustu historik, které vyprávíme na našich talk show, že se na to připravujeme, takže to nějak jako děláme, ale takový to gro, že by tam bylo něco jako opravdu takhle hektického nebo takhle silného, tak tam nebylo. Pro mě já si tam pamatuju těch pár okamžiků a to takový ten špatnej, to znamená, nebo jak to začalo, jak jsi tam jako ten, že všichni myslí, že vyhraješ, že to je úplně v pohodě a že všechno, a ty víš, že ne, takže s tím musíš nějak pracovat. A odstartuješ ten prolog, který máš jako najetej, od začátku v prachu, říkáš si, hele, všichni pojedou v prachu stejně a pak ti navigátor řekne jednu odbočku špatně, všechno špatně, takže dojedeš 7, teď najednou, ty 7, že jo, blbý. Tak to bylo taky a pak najednou tak jsme to asi jako doháněli, ale bylo to o ničem. Ten začátek Dakaru se mi vůbec nelíbil, byl jako i obyčejnej, furt se letělo rovně, furt to jako závod, zážitek, to jako, nebylo vlastně nebylo to tam nic světoborného, nic jako to a my jsme tam udělali chyby prostě, bohužel v navigaci teda, takže jsme ztratili 2 body a nenašli jsme to, takže ztráta, takže spíš tam byl jako tehle že tam vůbec na začátku toho Dakaru, jako tam nebylo to vítězství, jako do 5. etapy, tam vůbec nebyla ta myšlenka a vlastně od 5. etapy dál, to už byla jenom pohádka, to už udržet to, jet si pro to prostě nazdar. Tam jenom fakt byly ty extrémní situace. Chrono 48, o kterém jsme se několikrát bavili, 2denní etapa v Dunách, prostě nic těžšího jsem nejel. Nikdy, jo, ale to je opravdu obtížnost. To znamená, tam bychom se museli bavit o technice, jak jsme s tím museli pracovat, jak mě bylo hlava, všechno, ale to nejsou ty zábavné historky, samozřejmě, které občas se chtějí slyšet, ono to je obojí. Takže v tomhle to opravdu nebylo. Nejzábavnější bylo asi dělat si prdel z mého navigátora, to je permanentně naše činnost, kterou tam máme. Chudák Franta. Protože Franta je u nás nejstarší, že jo, takže se o něj musíme starat. Takže pak už je to tady. Tím hned druhá věta, to tam poslal. Okay. Takže když se vrátíme, tak potom to všechno jsme na něj, že jo. Prostě všechno, hele, už teďka se vytváří reklamní klip. No, příští rok, co budeme dělat talk show, a na čem myslíš, že to je postavený? No, tak samozřejmě. František se ztratil, jako jo, tam je to naprosto jako jasná linka. A on se s tím smířenej, což je dobře, ale vlastně jediný, co si pamatuju tady z toho Dakaru, tak bylo, když vlastně byla 11. nebo 10. etapa, letěli jsme z takového kopce dolů, v písku, fakt jako jumpy, prostě to byly metrový, 2metrový v písku, prostě takový hrboly, když to řeknu blbě, ale letěli jsme tam prostě asi 120, 130 furt a já jsem to úplně užíval, jo. Já jsem byl úplně ve svém živlu. A mají zone. Úplně. A úplně jenom si to tam dal. A nejenom ten František prostě mu zahlásil. Hele, já si myslím, že jen zbytečně rychle. A v ten moment se okamžitě viděl, že se bojí. Jo, ale jakoby nebojí, ale bojí a nechce přijít o ten výsledek a nechce říct, že bychom vlastně o to mohli přijít. Takže vlastně to dává jako na sebe, tak to tam bylo taková hezká chvilka a my jsme měli úplně celý onboard, máme natočený, úplně celý je v dokumentu, který jsme zpracovali. A tam je fakt, že jsme letěli 133 a když už mi to jako hoplo a to jako v těch 130, to už skáčeš třeba po desítkách metrech. A ono to vůbec nevypadá. Nebo to vůbec nevypadá, víš, v tom písku, protože mu to udělá jenom. A v tom autě to taky jako vůbec. Díky tomu neskutečnému prostě odpružení podvozku a všechno. Tak vůbec. To jenom, a my tam jako na to koukáme jenom. Ty vole, takže to tam jako je a mám prvé. Ty vole, už jenom 130. Už fakt si myslím, že to je hodně. Takže jsme tam takhle měli názory a tak to byl tyhle Dakar. Ale opravdu ty předešlý jsou prostě větší, takový to
kdy prostě jsem se pozvracel v kabině a jeli jsme furt první a nehodlal jsem pustit prostě, jak mi lovil prášek v kapse, která byla díravá. Tak přízdě. Co nahmatal? Takže fakt takhle prostě, tak to tam jako je. Takže to je spíš na takový další epizodu, typu, že to bude na hrozně dlouho. Hele, já se pozastavím u toho, co jsme trošku načli, protože já mám tady jednu takovou otázku, která mě osobně hrozně zajímá. Já nejenom, že miluju řízení, mě vlastně na autech nejvíc baví to řízení, to spojení s tou mašinou, to propojení, cítění toho, jak se chová, ať už jedeš na neskutečně loose surface, jak ty vlastně, nebo já teda spíš jsem takový okruhový, okresky. Ale co vidíš jako největší vývoj, nebo respektive takhle, když jsi začal s Dakarem, jako ať už navigátor, nebo možná spíš i jako řidič, co vidíš jako největší změnu, pokrok, vývoj, ať už na sobě, anebo na té technice, kterou používáte, myslím ten kamion, do té fáze, když jste teďko vyhráli? Co je takové jako... Ale u mě je to jednoduchý, je to určitě lidský vývoj, zkušenosti a tím i dovednosti. Jednoduše řečeno, já nejsem pilot, který si do toho sednul už tenkrát a jel bych hned střelmhlav, ničil to, než jsem to teda začal ovládat a pak už jsem byl rychlej. Okay. Ale takže jsem se postupně učil a postupně jsem zrychloval, aniž bych věděl, že ještě furt je kam. Reálně jsem si to nemyslel, že už jako můžu ještě se něco naučit a zrychlit, ale Dakar mi vždycky ukázal, že jo. A zase další, že jo. Protože my jsme startovali, první Dakar jsem nedojel, pak jsem byl 19., pak jsme byli 13., nějaký, pak jsme byli 10., pak jsme byli 2x7, byli jsme 2x5, byli jsme 1 čtvrtý, byli jsme druhý. Ne, vůbec, no, jsme šli nahoru, jenom jednou tam byl, myslím, že 5., 7., ale to bylo kvůli nějaký zase technice. Takže já jsem furt věděl, že se zdokonalujem a já zrychluju. A i kamion se zdokonaluje, což šlo ruku v ruce, to je důležitý dodat. Takže to je, co se týče mě. Co se týče kamionu, tam je to asi taky naprosto jasný, to znamená, není to motor, paradoxně. Jasně, to bych... Určitě stabilita, výkon a tak dále, tam nějaká je, ale je to podvozek. Je to podvozek, alfa omega. Prostě alfa omega podvozek, to znamená kopírování terénu a váha kamionu, respektive rozložení váhy kamionu. Na to spoustu zatím lidí v rámci stavby kamionu zapomíná. Ty brďo, i v téhletý době, my jsme jedni z mála, kdo na tom fakt jako maká už dlouho a proto jsme ten rok vlastně najednou úplně jako přeskočili všechny o míly prostě. Jo, a to mě překvapil, že v tomhletom, že to není, to je takový, v ostatních typech motorsportu si myslím, že to se to řeší není, dost. Ono řešíš jako weight control, představ si, že to řešíš u silničních aut, který jsou jako jasně daný, jsou placky, seš na zemi a pracuješ do 2 tun cca ve většině případech, maximálně většinou seš 1,5, 1,3, něco kilo. A my jako pohybujeme na 10 tunách. Ty se pohybuješ s tím, pamatuju, že máš... tak regule je 8750? Přesně tak. To je minimální suchá hmotnost. A teď máš 900 litrů nádrž. Už jenom to. Vezmeš a přidáš tam, kolik je 900 litrů, bude nějakých 760 kg. A ta je jako fyzicky někde na spodku, nebo jí máš radši kvůli ochraně střed? A to si musíš říct, kam máš nějaký pravidla, musíš mít nějak ochráněný a teď jak to rozdělíš, nebo to necháš v jedné nádrži, budeš tam mít membrány nějaký, nebudeš, jak si... A to je ono, jo? A to dělat, to říkám u auta obyčejného, to prostě vezmeš, dáš tam nádrž, ta je homologovaná, takhle ji tam máš, mají tam všichni ostatní, jedeš dál. Ale u těch kamionů to tak úplně není. A nastavení podvozku komplexního, když změníš váhu a přesuneš ji někam jinam, seš úplně někde jinde. A to není tak, jako, že to třeba máš křivku, že to mizí pravidelně nebo progresivně nějak a tak dále, protože my třeba máme zase pravidlem daný, že musíme mít na přední nápravě 4400 kg. Vždycky. Takže když nás vážejí, tak vepředu v součet musí být 4,4 a celkově teda 8,750. Ty máš jasný mantinely, s kterými musíš stejně pracovat. Přesně tak. A teď, kdy se co děje, když ti ubejvá nafta, ty nemůžeš třeba dálkově mít ovládaný tlumiče. To zase auta mají třeba. Jo, na okruzích kort. Ano. Jo, ty si zavíráš, že já nemůžu mít kontrolovaný diferák anebo tlumiče. Takže já je mám nastavený na jedno brdo. No a teď já startuju s 900 litrama a s 300 kg náhradních dílů a na konci jsem o tunu skoro lehčí. Náhradních dílů je víc? No, někdy, ale ne, tak guma, že jo. Jasně. A jedeš v písku a najednou v kamenech, najednou skály a pak vlastně šotolina a pak zase někam jinam. A máš jedno nastavení podvozku. To je to důležitý. To je masakr. Proto je v tom vlastně, ten Dakar je tady v tom jedinečný a proto se říká, že je vlastně nejtěžší závod na světě v tom offroadovém ražení,
protože vlastně tyhle ty podmínky a protože ty se na tohle to musíš připravit a nejde to regulovat za chodu, protože za chodu ty děláš a máš dost práce sám se sebou a s tou technikou, aby si do toho cíle dojel. A tohle to je vlastně to umění, proto je strašně zajímavý, když se podíváš a jedeme 450 závodních kilometrů v ten den, tak my dojedeme do cíle a prvních 5 je v 1 minutě. Vůbec nechápu, jak je to možný. Tu etapu jsme jeli 7 hodin třeba, 6 hodin a stejně jsme v minutě. Ale paradox je takovej, že když tam je šotolina a písek, tak já tam na 100 kilometrech všem nadám 10 minut. A pak přijde nějaký úsek, kde mám pocit, že jsem byl nejrychlejší prostě ever v mém životě a oni mi tam dají 7. Ty brďo, okay. Ale v cíli si stejně o minutu. A to je něco, co je neuvěřitelný a je to vlastně postavený právě kvůli těm kamionům, protože ten kamion je dobrý v něčem a ty se snažíš ho dělat dobrý ve všem, což je téměř nereálný. A to je celý umění. To je strašně zajímavý. Já hele, proč se na to ptám, protože i u aut, vem si jako klasickou rally vlastně s autama, vidíš prostě, co ty podvozky uběhly, to je nesmysl, to je šílenost. Tam je to fakt nesmysl. Do toho jsem už vlastně od minulého roku dělám i školení jako hasičů jihomoravských, takže prostě jsem na vlastní kůži zažil vlastně, co se s tím vůbec dá dělat, což já jsem v životě netušil, že frajer s tím může udělat tohleto, tamhle, teď najednou slalom, pojď sem kam jdeš. Jo, a já v tu chvilku. Aha, ty vole. Korty silniční, co mají oni, že jo, do města. Ano. To je jak normální dodávka. To prostě co chceš, tak to udělá. A proto jsem se i na to ptal, že vidím prostě, co ta vaše krhava, s prominutím, dokáže prostě zpracovávat a fungovat a dělat. To je masakr teda. Ale každý rok fakt posouváme, vždycky všichni se ptají, no a co zlepšujete na těch kamionech? A já říkám, podvozek. My furt se snažíme tu kombinaci per, protože tam ještě ten kamion je daný, že má listový pera. Jasně. A do toho máš klasický tlumiče, na těch tlumičích máš ještě pružiny vynutý, protože potřebuješ aktivní rebound, aby si zase byl na podložce permanentně. Ale teď ho tam vlastně nechceš, protože ty chceš mít tu přísnou stabilizaci, potřebuješ mít nějakou tvrdost, ale zároveň potřebuješ být v pohodlí, takže už máš odpruženou kabinu, už necítíš úplně všechno, v ten moment jako řidič nedokážeš úplně některé věci poznat, takže už musíš to mít zase natestovaný, natrénovaný a takhle to furt posouváš dál. A nejlepší, když pak přijde na testování, aby jsme nastavili podvozek, tak mi vypnou tlumiče na kabině. Super. No, chceš vystoupit, během 2 kilometrů chceš vystoupit. Prostě, a teď si jako představíš, že když takhle jedu, tak si říkám, jak to jako může přežít to auto? No, tyhle, to tak bolí, ne, to si nedokážeš představit, to normálně to jedeš a já jsem už jaksi zvyklý na něco a to nejsem zvyklý na velký komfort, jo, že mám rád tvrdý auto, co mě poslouchá, je jasný, tak prostě normálně to říkám, to není možné, že jsme takhle jezdili. A my jsme takhle jezdili. To se tako nerozpadne. No úplně, já prostě... Trpí, to prostě jako soucítíš s technikou. No, extrémně, já na tohle jsem jako extrémně háklivý. A teď najednou, teď mi tam takhle jenom ty tlumiče zpátky vrátěj a ty normálně, no to, tak někdy tě svezu, nebo je, to by bylo fajn. Jako, já ne, třeba kort v Hamru, třeba když trénujeme nebo něco, teď jsme testovali úplně nové tlumiče, jako i tady nejmenší vývoj a masakr, prostě do toho sedneš a ješ prostě pod plným, ale přes nesmysly, úplně přes nesmysly. Ten kamčák se z metru znese, letíš prostě 6 metrů, dopadneš, řachneš, ano, tu a jede prostě. Já to totiž furt nechci porovnávat, ale my jsme se vlastně venku, když jsme začali natáčet, bavili, já jsem přijel nějakým AMGčkem, plug-in hybridem, co mám teďko pučený a já prostě nechápu, nebo na tom je i krásně vidět ten vývoj těch podvozků, to má 2,3 tuny, ty v tom jedeš a najednou prostě cítíš, že jak to, že se to nenaklání, tak to už je tam jako maličkost, to se děje už dlouho, ale to auto regulárně jde jak po kolejích i s touhletou váhou, takže jako jak to se muselo jako posunout dál i v té kinematice toho podvozku, kdy je prostě schopný to auto udržet geometrii jako v jakýchkoliv podmínkách, tak aby ta pneumatika se jako celá prostě její kontaktní plocha využila na maximum. Je to prostě hlava nebere. A teď, když vidím tyhle ty elektronika, ale si myslím v tomhle tomu už jako si myslím jako asi taky, jako musí tam i mechanika, jasně. Určitě, ale je to mechanika jako podvozku a tlumičů a já prostě ty vole, ty to auto řídíš a přijde ti, že řídíš 1,5 tuny. A má to 2,3 na silnici. A teď přesně proto se na to ptám, protože ty to máš kvadraticky, ty jako nesmyslně úplně jinde. Co je důležitý, jenom když si to vezmeš a kort lidi, i co řídí, nás sledujou, předpokládám, tak jediný problém, který máme, je, že musíš žít s myšlenkou, že to nikdy nezastavíš. No to je strašné. Protože váha a fyzika. Přesně tak. To je vždycky všechno. Alfa, omega. Fyziku prostě nikam nedáš. Takže s tím musíš počítat. Takže vlastně já furt jedu s tím, že někam můžu něco nějak udělat a potřebuješ vlastně jakoby žít s tím kamionem a to, když se dostanu opravdu jako do své zóny, tak to si potom vždycky dojedu a úplně říkám, to je hustý, co se s tím dá dělat. A mám úplně, třeba si vzpomínám, vždycky si vzpomenu, tak
vyrůstal jsem na internetu, na počítačích, že jo, 386, tam prostě jsem všechno, taky ty klasické ty kostičky, tak si jenom doprava tak 3krát, a pak to přesně, a pak už to byly lepší, a pak jsem hrával různě hry, kde přesně si tam jako mohl dělat, víš, že jsi to nahodil, prostě už do toho skoku, už si letěl bokem, aby si dosedl a už si odjel, protože jsi tu trať znal. Ano. A teď to dělám na trati, kde nevím, do čeho jedu. A děláš to s kamionem, který má 10 tun. A teď takovýhle věci tam jako opravdu dělám. A úplně si říkám prostě, ty vole, to je hustý, tak v té videohře, ne? A tam nedáš reset, ale. Ne, no právě. Ale pak se někam dostanu a pak si říkám, hele, já to musím vyzkoušet. A teď se jako to chvilku trvá, jo? Že se jedu v té etapě, ale pak už se dostaneš jako, čím dál seš v Dakaru, tím seš si jistější, jo? Ano, v tom jednom závodě. A pak už jako děláš úplný nesmysly. A ty to jako třeba projedu. A samozřejmě ty dva odsasové vedle mě, oni mě nepochválí, že jo. Takže ty to pokoušíš. A já úplně, oši, tak to byl hodně dobrý průjezd. A mezi tím ten navigátor, držu vole, doprava, vole. Takže mám i takovýhle věci, no, v kabině. To je bomba. Hele, já vidím, že vy fungujete i dlouho jako tým takhle, takže nějaký vývoj, pokrok v tom týmu, jako... Jste furt dobrá parta prostě, asi si nelezete na nervy víc a víc. Jo, lezem, no jasně. Občas jo. Jasně, no, jo, musíš. Ale něco zásadního, co třeba, protože ten tým nejseš ty, navigátor, mechanik, je to 60-50 členný tým? Na Dakaru cca, teďka nás tam bylo 61, i včetně zahraničních posádek, a jinak nás je suma sumárum v průběhu roku kolem 25. Okay. A to se různě pohybuje, samozřejmě, protože rosteme, ale nechceme moc růst, hlavně lidsky, takže se snažíme hodně outsourcovat třeba, ale samozřejmě furt máme vývoj, to znamená, tady sedí vlastně vedle nás sedí vývoj. A tady se jde kompletně celý 3Dčko, sedí tady vlastně moje Agoška, kde dělá kompletně marketing, veškerý média, potom máme vlastně vedení, to sedí tady i mimo, protože to máme ještě externího týmového manažera, ale ten taky s námi už je s tátou 13-14 let, něco takového, už za dobu KM Racingu, no a pak máme vlastně kousek, tady od asi 2 nebo 3 kilometry, tak tady jsou vlastně dílny a tam je cca do 10 mechaniků, který permanentně staví auto, plus máme všechny externí, takže už je to relativně velký tým, ne úplně, právě, ale relativně jo. Proto se i ptám jenom, je tam něco zásadního, co se prostě v průběhu těch let, kdy jsi začal s Dakarem a teď si vyhrál, v tom týmu jako změnilo, ne, že jsi přišel nějaký jasně, moudro jako ne, nebo... Ne, hodně. Nebudu dávat moudra, určitě ne, protože z každé pozice to je vidět úplně jinak. Ano. Ale vlastně představ si to tak, že za prvý my ten tým vedeme jako firmu. Jasně. Proto ještě furt tady jsme. Jsme tam, kde jsme, dokázali jsme to, co jsme dokázali a bez toho by opravdu to nešlo. To znamená, ať už bez toho vedení, ale bez těch jako kvalitních lidí, kteří vedle tebe musí být. Samozřejmě je nějaká fluktuace, jasně, nevydrží tady všichni, jsou tady kluci, kteří prostě s náma chtěli jet, protože se chtěli podívat na Dakar, podívali se jednou, podívali se po druhý a pak už to nebavilo, protože to je náročný. Jasně, ono to je opravdu náročná práce. Ty kluci musí mít papíry na všechno, musí se vším jezdit, nespějí, na Dakaru prostě úplně minimum, je prostě zima, vedro, déšť, cokoliv, musí v tom makat, prostě neexistuje nic jiného a vlastně je tam i mentální tlak, protože nemůžou udělat chybu. Když mi ten šroubek neutáhne, tak končí celý Dakar. Jasně. A tím pádem celý ten tým a to nechceš. Takže i ten tam je, ten faktor. Takže my jsme hodně k tomu přistupovali takhle, ale zároveň furt si myslím, že jsme rodina. My máme jaký slogan We are one team a to je vlastně i fungování našeho týmu. Uvnitř jsme naprosto profesionální, jasně naladěný a dneska máme semisériovou výrobu závodních kamionů a vlastně nahrazujeme reálně značku, respektive manufacturer jako MM Technology, dneska se tam objevuje. Ty Frantíci jako organizátoři a FIA vůbec neví, jak s tím má naložit, protože nejsme jako MAN, Iveco, Mercedes. Nejste výrobci kamionů. Přesně tak, my jsme prostě MM Technology. Jste výrobci vlastně závodních speciálů. No, a to oni vůbec nevědí, jak mají pojmout, to je co zajímavý, takže to taky přijde určitě, ale nicméně v tomhletom ohledu jsem chtěl říct, že takhle to je profesionálně, ale navenek, a to už se samozřejmě dotýkáme marketingu, ale nejenom marketingu, my umíme fungovat s těma fanouškama, my umíme fungovat s těma sponzorama, umíme tyhle věci dělat a vlastně se s nima opravdu bavíme, jako, jak jsem říkal na začátku, jak jsi říkal, trošičku trému nebo něco, já jsem naprosto normální kluk, jako kdokoliv jiný, akorát jsem měl štěstí v životě, určitě, a tou pílí a dřinou jsem se dostal, prostě kam jsem se dostal a věřím, že dobře, ne každý třeba vyhraje Dakar, protože každý má jiný sen, ale myslím si, že opravdu tou tvrdou pílí a nějakým třeba i intelektem a někdy třeba i štěstím se člověk dokáže dostat jako na zajímavou cestu v tom životě a
je vidět jenom to pozlátko, jo? Tady to je zlatý prostě, jo? Tady vidíš jenom to pozlátko, ale ta cesta k tomu nikdy není zlatá, prostě není, to neexistuje. Hele, souhlasím s tebou, no, jako ve své podstatě mám to, nechci říct podobně, ale když to přirovnám, prostě teď se mi daří prostě dělat hrozně pěkný akce, školím spoustu lidí, je to fakt jako splněný sen, protože můžu sdílet to nadšení pro ty auta, pro to řízení prostě dál a hrozně mě baví i vidět ty lidi před sebou, jak rostou, víc co, je to fakt jako náplň lektorská, kterou jsem nečekal, že takhle mě pohltí, ale fakt mě to strašně baví, ale nikdo přesně zatím teďko nevidí. Dobrý. Minulý týden akce s McLarenem, teď se chystá něco s Aston Martin, jako je to boží prostě, ale nikdo tam nevidí takovou tu píli, že jako 2010 od té doby jsem veškerý své peníze utratil za to, že jsem potřeboval jezdit. A nikdo nevidí ty destičky, ty brzdy, ty vydělaný prachy, ten čas a všechno. A prostě ono to tam někde je, že jo, protože bez toho ten základ prostě postavený nemáš. Jako, no. Ale ten automoto segment a motorsport prostě bohužel je to fakt drahý sport. Je to hrozně drahý, prostě jako, proto mám holej zadek. Je to fakt drsný, je to drsný. Masakr, když to chceš dělat, tak do toho musíš jít po hlavě a nebylo to jednoduchý, a ani u nás, jo? Ať už teda finančně, tak psychicky jako za ty roky, kdy se do toho dalo ohromně moc peněz v rámci jako rodinných financí, takže to samozřejmě má i tyhle ty stinné stránky. Já zůstanu trošku v tom porovnání, protože měl jsem tady otázku na tebe, že ty jsi vlastně v tom vyrůstal, v tom mít pod zadkem nespevněný povrch. Bláto, písek, ano. To by to asi jedno. Ano. Že? Úplně. Ano. Proč vlastně ses nedostal? Je to kvůli tomu, že jsi v tom vyrůstal, nebo tě prostě baví to jakoby mít pod kontrolou něco, co nejde mít pod kontrolou, když to tak řeknu? Myslím si, že to je obojí. Obojí. Že díky tomu, že jsem v tom vyrůstal, Jasně. Tak je to pro mě naprosto normální a zároveň mě to baví. A když se ocitnu na silnici, ano. Jasně, vezmu si tady svoje auto, jedu a je mi úplně jedno, s čím jedu, to je taky důležitý, nebo pro mě. A prostě si dám tamhle, když jedu zadem přes Míšek, což by je zavřený a už doufám, že to otevřou, tak tam si to krásně projedu a jedu si sám, tak se tam vyjíždím a hledám si ideální stopu, jo, snažím se prostě najít ten apex, posunout to, jo, takže hraju si s tímhletím a tím se i učím, já se tím i sám učím. Člověk by se divil, kam až dostane auto, aniž by brzdil třeba, nebo jo, zkoušel takovéhle věci, takže tady to, a učím to lidi kolem sebe, třeba když chtějí, když je to zajímá, tak jim to ukazuju, ale je to spíš hraní v tomhletom směru. V případě toho, že se dostanu na terén, tak dneska už si troufám říct, že vím, že jakoby vím, co tam mám dělat a je mi jedno, v čem sedím. Jasně. OK. Máš choutky zkusit něco, jako jak teď si právě zmínil, že ti vlastně dali do ruky klasický Grand Prix truck. Ano. Jak se s tom jako cítil? Jaký to pro tebe je, jako, když to porovnáš? Že to musí to být částečně trošku frustrující, ne? Ale i v některém jako směru. Seděl jsem v kamionu, který řídí žena. OK. Což je jedno, to je furt stejný kamion, jo, to je v pohodě. Jako růžový zrcátka radši jsme to nenatáčeli, to je jedno. Ne, ale co bylo jako zásadní, bylo, že ona měla vlastně sedačku úplně to a teď já jsem ji potřeboval posunout a oni víc už prej nemohli, ale vím, jak je to u nás, jo, prostě jako když mechanikovi řekneš posuň mi sedačku, tak on je hrozně nasranej. Ne, on to nechce udělat. Takže já jsem jim to říkal, bylo úplně, to bylo jak u nás, úplně stejný, no, já jsem jim chtěl zavolat, natočit jim to a poslat jim to, je úplně stejný. A tak říkám, posuň mi to, ne, tak mi to nějak posunul, ale já jsem tam seděl jak křeček, prostě. Takže v tomhle jsem si to úplně neužil, ale všeobecně to byl zajímavý zážitek. Překvapilo mě, neřekl bych, jak je to jednoduchý, ale jak to fungovalo. Rozumím. OK. Budeš se toho držet dál, nebo to byla spíš taková zkouška a zase se vrátíme k tomu? Uvidíme. Je to otevřený. OK. Martine, já mám pro tebe poslední otázku, protože už jsem zmínil, přijel jsem plug-in hybridem, věc, která prostě, já jsem furt takovej odpůrce, nebo nechci říct odpůrce, ale už se začínám reálně prostě měnit ten pohled na věc. Ta doba je taková, ono to jiný nebude, dobrý, můžeme se bavit o syntetických palivech, blablabla, ale prostě nemůžeme tu část hybridní nebo elektrickou úplně už vymazat, co se týče pohonného ústrojí. Je tady. Někdy to funguje, někdy ne. To je zase na jindy. Mě spíš zajímá, jak ty na to jako koukáš z pohledu toho závodníka a toho Dakaru. Protože už se tam objevily speciály, které byly třeba čistě elektrický. Byly tam i speciály hybridní nějaký? Jsou tam. Jenom to jedna věc je, jak se o tom povídá, nebo co je navenek a jaká byla realita. Jo? Proto chci tvůj insight nějaký, jakoby, jak ty to vidíš v horizontu prostě, já nevím, 5-10 let, co ty budeš muset používat za techniku, nebo když už třeba skončí se závoděním a budeš jenom nějaký, já nevím, vedoucí týmu, nebo prostě coach, nebo cokoliv, tak s čím ty ostatní týmy budou pracovat.
Ale tady je to velký otazník. Aha. Kdybych to věděl, tak si myslím, že pracuji v jiném segmentu, Okay. ale realisticky je to tak, že já jsem měl to stejný postoj jako ty. Myslím si, že všichni petrolheadi reálně a doteďka jsou zarytý odpůrci a zarytý zase fanoušci tomu. Já se vždycky neřekl bych, že chci být, nebo chci jít proti proudu, nebo chci mít jiný názor než někdo jiný, ale snažím se udělat si svůj vlastní názor, což v dnešní době je velmi obtížný s přílivem informací a ovlivnění informací. Takže je potřeba si tohleto projít a myslím si, že taky mění už ten názor kvůli tomu, že už to není jako titulek všude, že musíš. Všimni se toho. Už to dneska tak. Je tak, jako, že nejseš nucenej a teď už jakoby je to na tobě, jestli na tím. A kvůli těmu to taky trošku přestalo jako tak vadit. Přesně já to úplně stejně právě. Přesně tak. A tady je ten moment můj, kdy říkám, když mi nebudete říkat, co mám dělat, tak je kohokoliv rozhodnutí, jestli chce diesel, benzín, elektriku, což je spojený hybrid, plug-in hybrid, whatever. A to je opravdu na něm. A já to nikomu neberu. Vůbec ne. Pokud se v tom cítí dobře, ať s tím funguje. Když mi tady začnou tahat ekologii, hele, to musíme jít fakt jako daleko a budeme to zkoumat. To ani nechcem. To je fakt prostě jako blbost. Jasně, vůbec. Takže za mě je to prostě nějaký pohon. Teď pojďme říkat nějaký pohon. Ekologii si nechme, řešte tam letadla, lodě, všechno a pak si vraťte teda na auta. Naprosto souhlas. A teď se musíme dívat na to krok B a to, co to přináší, jak se nám s tím jezdí, jak je to příjemný a podobně. Co se týče závodění, tam je to trošku něco jiného. Já to jako vidím dneska, já jsem se třeba svezl s některými elektrickými autama a vidím to jako na takový ten přískok bokem po Praze ideální stav, krátkej dojezd v rámci toho, že potřebuješ jít do práce, tady 20 km, možná i 100 km už dneska, dřív to bylo tak těch 50, teď už samozřejmě těch 100, protože jedeš tam naspátek a furt ti zbyde něco někam dojet, protože ty nejmenší dojezdy už dneska 3 kg, 350 jsou úplně bez problémů a jde to mnohonásobně vejš, což je super, ale v tom závodění tam nějak to tam jako nevidím. Vidím to tam tak, že pokud budu mít specifický závody a řeknu, budu dělat tyhle ty závody s elektroautama, nebo Formule E, nebo Rallycross, který bohužel odešel od spalovacích motorů jenom na tu elektriku, což si myslím, že je velká škoda. Měli tam udělat úplně to stejné, co udělali s Formulí, prostě tady zůstala Formule. Jasně, je tam technologie úplně někde jinde, prostě, ale jako je to kvůli ekologii, protože říkají, ale vlastně není, takže tam je to otázka. Ale pak je Formule E, která vlastně nabrala velkou popularitu. A je to čistě v tom tak sebraný a tak fungující, takže za mě třeba ten Rallycross měl být úplně stejný. A ptáš se mě, kdo jezdí Dakar, to znamená 8800 km za 14 dní, denně v poušti, kde je skoro 50 stupňů a přes noc 0. Sebou dieselový generátor na korbě a dobíjet si baterčičku. Uprostřed pouště a jasně solární panely, ale dneska je dokázaný, jsem taky poslouchal Muska někde a říkal, že vlastně nebude doba, kdyby mohly být solární panely po celém autě, celý auto bez solárních panelů a nikdy by se nestíhal nabíjet se spotřebou a vlastně ani neexistuje technologie a ani nebude v následujících x letech. Takže v ten moment to vlastně u nás úplně ten smysl nedává. Co tam dává, tak určitě bude hybridní řešení, ale ne kvůli ekologii opět, ale kvůli síle. Takže něco jako vlastně nová 911. Přesně tak. Nebo i vlastně tohleto AMGčko, co jsme se bavili, že prostě to podporuje celkový output toho pohonného ústrojí. Jednoduše, hele, nebude mi to tolik žrát. Nemusí mít tak velkou nádrž. A teďka naproti tomu bude ta baterka, nebo když to nebude baterka, když to bude něco jiného, tak nebo nějaké zásobárna, tak co s tím, jak to bude těžký, kolik mi to přidá, kdy mi to přidá, jak to bude fungovat, jak to bude ovládat. A to jsou všechno ty otázky. My už pracujeme na pár věcech, my už jsme dokonce vyvíjeli elektrický kamion, který měl mít elektrický pohon čistě, ale měl být nabíjený stejně jako Audina, o který se taky říká, že čistě elektrická, ona byla, terminologicky byla, ale měla tam normálně ten spalovák, který permanentně jela 6000 voltáček a dobíjel tu baterku, ale z kterých to jelo. A ten kamion my jsme my ho dostavili, softwaráři to nestihli na Dakar teďka, co byl, a teď ten projekt celý šel do Kanady, kde tam jsou jiné podmínky a může se tam vytvořit něco jiného a teď se tam bude tvořit. Takže nějaký znalosti v tom máme kolem sebe lidi, kteří se v tom pohybují, hodně jsem slyšel a hodně lidí říká, nebo ty chytřejší říkají, hele, tak jako tak to tady je. Jasně. A buď to s tím chceš pracovat, anebo nechceš. Někdo v tom podniká, no tak logicky tomu rozumí a chce se tomu věnovat, někdo ne a nechce, je to tvoje volba. Ale tak jako tak, abychom se dokázali dostat do budoucnosti, kdy to dává smysl, bys, sci-fi a podobné věci, které už dneska vidíme, tak v ten moment musíme udělat
tyhle ty kroky, které děláme, které nejsou populární, Ano. ale musíme je udělat, aby jsme vyvinuli tu technologii do tohohle kroku. Proto kdy se to na dává to ptám, smysl. no, že to je ten vývoj prostě. A to je celý. Takže i v tom našem závodění. To, že tam teďka dělají něco, je to podpůrný, jako podpůrný program Mission 1000, je to sledovaný, je to ukazovaný. Za prvý oni jsou tlačený Evropskou unii, za druhý je to nějak, řekněme, sociální povinnost dneska trošku se tomu věnovat, když jsem tak velký, jezdím Dakar, jezdím v poušti a jezdí tam 13-litrový motory s 2-3 litrovými motorama v autech a teď to tam hulí jak fabriky, no tak jako z logiky věci, to nějak se snaží kompenzovat, nějak to ukazovat, ale pak když vidíš ten svět, který já procestuju každý rok jako na všechny směry, tak tam si uvědomíš trošku jako jiné věci a kort ještě, když závodíme v Africe, jo, a tyhle tak to potom, to měřítko, když vidíš, co musíš dodržovat třeba v té Evropě nebo někde jinde, je to hrana, která si myslím, že je trošku víc populistická, nežli by měla. A to je celý. To je celý. Takže to je můj pohled na věc. Třeba i my budeme mít někdy v rodině elektroauto a já se za to nebudu stydět. Dokonce jsem jako prozíravě, když jsem stavil barák, tak jsem tam nechal dát nabíječku. Konečně jsem ji jednou použil, takže jsem to zjistil, dokonce jsem dostal tenkrát i kartičku, že můžu použít, můžu tankovat, kde chci, a to bylo to jako nevím, že to bylo novinářský auto, takže to jako můžu, já jsem ji ani jednou nepoužil, protože zjistíš, že ji potřebuješ doma. Takže jestli chcete elektroauto, tak musíte mít nabíječku v baráku, to jinak to nefunguje. Ale říkám, je to každýho rozhodnutí. Jo. Martine, děkuji za názor a hlavně díky vůbec za celý rozhovor. Já myslím, že jsme vyčerpali spoustu zajímavých věcí a kdybychom kecali dál, tak tady sedíme ještě do zítřka. Já ti popřeju strašně moc úspěchů v dalším ročníku. Vím, že teďko začnou vlastně vrcholit přípravy, všechno. Ano. Za chvilku vlastně i za pár měsíců pojedete prostě přenášet techniku a podobně. Ano. Velký úspěch přejem, ať se všechno podaří, minimálně ideálně zopakovat, ale samozřejmě uvidíš, jaký budou podmínky a my budeme poctivě sledovat. Hele, tobě taky, ať se daří ve všem, co děláš a vy si užijete další díly třeba. Děkuji moc. Petro, lidi, mějte se, zase u dalšího dílu se vidíme. Čau.